Dobrý večer, nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je od května opět, protože naposledy tady byl 27. května, pan senátor Jaroslav Doubrava. Pane senátore, já vám přeji dobrý večer a jsem rád, že se opět po tak dlouhém čase slyšíme. No tak po dlouhém čase, to já myslím zase, že to tak strašný není, ale já vám přeji hezký večer a posluchačům stejně tak. V první řadě bych vám chtěl poděkovat, že jste v sobotu 12. vážil cestu na Velkou Dobrou a že jsme si tam i mohli popovídat. A takže vám za to ještě jednou děkuju. A chtěl bych se zeptat na to konto na jednu věc. Jak se vám tam mezi příznivci a přáteli Svobodného rádia líbilo? Jak na vás působila atmosféra? No, především myslím, že ty díky jsou zbytečně přehnané, protože jestliže se považuji za příznivce rádia Svobodného a tím jsem, tak samozřejmě vložu za samozřejmě, že jsem-li pozván a nemám-li nic jiného, prostě tak se tam dostanu. No, atmosféra byla pěkná na tom, nicméně přesto jsme se potom shodli na tom, že některé ty projevy byly příliš dlouhé, víc teda Tomio, že ten byl k nezastavení. No, já tam byl vlastně v té roli toho vystupujícího poprvé, protože minule, jak víte, jsem utek na chvíli ze špitálu a vrátil a nemohl jsem tam zůstat do konce, ale... Že jsem domnění teda, že to bude pár slov na úvod a potom otázky odpovědi, tak jak jsem se to snažil dělat. Já jsem z toho v žádném případě nechtěl dělat žádnou předvolební akci, přestože bych mohl tam začít vykřikovat, přátelé, kandiduji na kandidátce Severočeši CZ a volte nás a volte mě a takový na tom ne. Já jsem si myslel, že to... A myslím si, že... Toho bychom se měli držet, otázky, odpovědi, protože to vlastně dělá, aspoň z mých zkušeností vím, že to dělá to setkání takové zajímavější, prostě živější a na tom. Takže já na jednu stranu jsem byl trošku zklamán teda těmi dlouhými... Já taky. Já se vám musím přiznat a mohli to vidět i ti, co tam byli, nebo z našich videí, že já jsem těm, co měli dlouhé projevy, tak jsem tam z toho místa hned vedle toho mikrofonu k ním chodíval a do ucha se jim říkal, aby to zkrátili, protože původní, a se všemi jsem takhle hovořil, scénář byl ten, aby se udělala maximálně 3minutová zdravice a pak se věnoval každý tak 10-12 minut otázkám a odpovědím, protože těch hostí bylo hodně, tak aby se to neprotahovalo. Bohužel, u Tomia je to známé, ten jak se rozpovídá, tak neví kdy přestat, znají to posluchači našeho rádia z vysílání a jak jste vy všichni viděli, tak já jsem je opravdu napomínal, ty, co dlouho hovořili, protože to nebylo takhle plánované. No, chtělo by to na příště prostě časový limit a uplyne-li limit, tak padne gong a se bere mu slovo a jede se dál. Prostě takhle způsobem. To myslím, že by bylo dobře tak to udělat. Pane senátore, už jsme o tom hovořili se Soňou taky, že to budeme muset udělat časový limit, protože... Víte, tak vám napovídám naprosto zbytečně. ne, tak je to celkem logické, jo, protože já jsem předpokládal, že když každému, když se s nima domluvám, řeknu, prosím vás, bude to takhle zdravice, jo, a tohle, tak že to všichni budou akceptovat. Jak jste viděl, neakceptovali. Ale i tak jinak byla to krásná atmosféra. A mně se nejvíc líbilo potom ty rozhovory s těma lidma, když jsme se tam setkávali s těmi lidmi, spousta lidí vás viděla poprvé v životě, děkovali nám za to, že jsme to zprostředkovali. A tohle to byl účel, a je účel těchto setkání Svobodného rádia. Takže... Já se přiznám, že i pro mě to bylo obrovské pohlazení duše, že když jsem viděl, že ty lidi ke mně opravdu mají takovýhle vztah, jak se občas povídá, tak to bylo i takové pohlazení duše. No. Ano, bylo. Tak a teďka jdeme k politice. Vy jste o tom sice už hovořil tam... Ale říkám, nebyli tam všichni posluchači, dneska jich máme, já nevím, několika desetinásobně víc. Jak to vlastně probíhalo v tom
Senátu, když se ten předseda Senátu vystrčil, pro mě je teda naprosto šokující, že druhého nejvyššího ústavního činitele zvolilo 8144 lidí, pane senátore. Co na to říkáte? Či myslíte, že ho volili do Senátu? No, do Senátu ho zvolilo 8144 lidí. Mě až urazil jeho projev, kdy prohlásil, že je Tajvanec, jo, a podobně, protože vykládat tam, že zastupuje občany České republiky, to prostě byla hanebná lež, protože on si jenom myslel, že zastupuje na to, protože já vám můžu říct, že s kýmkoliv jsem se setkal, tak to odsuzoval. Ano. Především teda to, že jaký jsem Tajvanec, to prostě to bylo naprosto hloupý a když jsem si tak v těch krátkých šotech, které proběhly, viděl, že vlastně to čte všecko na tom, tak jsem si říkal, to mu prostě připravil nějaký hlupák, protože takhle přece by člověk v takovémhle postu, jakým je, prostě mluvit neměl, a tím nemyslím samozřejmě jenom toho Tajvance. Ano, on v podstatě nepochopil, on to obšlehl od Johna Fitzgeralda Kennedyho. Od Kennedyho, ano. Ale tam to bylo úplně v jiné souvislosti a v jiné situaci. A to může použít jenom hlupák, co si budeme povídat. Ale mě by spíš zajímalo, hlasovalo se vůbec v Senátu o té cestě, kterou jsme platili my všichni? No, samozřejmě ta cesta musela být schválená Senátem. Tu cestu schvaloval organizační výbor, takže ta cesta projednaná byla samozřejmě. A hlasovalo se o tom v plénu? V plénu se o tom ani nehlasovalo, ani nemuselo, protože znovu říkám, to je záležitost toho, ale jo, máte pravdu, i v plénu se o tom hlasovalo. A byl někdo kromě vás, protože já vím, že vy jste hlasoval proti té cestě, ano. Byl někdo stejně statečný jako vy, nebo jste byli jediný? Ne, proti tomu jsem byl opravdu jenom já. Tak vlastně to bylo moje volební heslo v 10. roce, když jsem ho měl, že postavím se za to, co je správné, bych tam měl stát sám. Já jsem si ho dvakrát uvědomil právě v této chvíli, kdy jsem zvedal jako jediný ruku proti tomu. Víte, na tom je nejhorší to, že republika nebo oficiální orgány republiky deklarují jednotnost Číny, že uznávají jednu Čínu, a přitom je takovýhle faux pas, takovýhle prostě něco pro mě nepochopitelného, že mohl tohle to udělat. Já jsem ještě těsně před cestou, jsem za ním byl, jestli si to nerozmyslel, když říkám, dobře, když už jste to udělali, tak tam nejezdí aspoň ty, ale ne, to prostě ne. Asi ta vidina slávy byla než rozum, který měl do rukou. Ale teďka mi řekněte, pane senátore, jestli vůbec jsou politici odpovědní, samozřejmě nejsou. Já jsem se teď dočetl nedávno, že Čína vyhlásila, že bude žadatele o české vízum v podstatě blokovat tak, aby čínští turisté, kteří dělali naprostou většinu příchozích turistů z Asie do České republiky, a to jak do Prahy, tak do Krumlova, tak aby to bojkotovali. Už dneska brečejí hospodští a praští a všichni kvůli koronaviru. A teď ještě tohleto, co říkáte tomuhle tomu faktu, navíc 40 českých firm už dostalo informaci, že s nimi Čína přestane obchodovat. No, teď ten člověk poškodil ekonomicky i politicky zájmy České republiky. Ano, to je pravda, nebo smutný fakt. Já bych všem, teda, kteří přichází o ty zakázky, jak si poradil, aby požádali Senát o náhradu škody,
kterou díky tomuhle tomu utrpěli. Já jsem tuhle první radu vlastně jsem dal paní Petrofový do Hradce, když vlastně to byla první, myslím, ano, zakázka, kterou Čína odřekla, i když to je paní, která s Čínou vychází léta velmi, velmi skvěle, velmi dobře a rozhodující grot za ty jejich výroby jde právě do té Číny. Takže tam myslím, že to bylo trošku nespravedlivé z té čínské strany, no ale jako v takovéhle situaci rozhodněte se, co je spravedlivé a co není. Takže jí jsem poprvé volal, no ta se rozesmála a říkala, pane senátore, to je skvělá myšlenka, víte, ale bych musela být trošku jiná bojovnice, aby prostě tohleto nedokázala, abych šla žádat senát o náhradu škody. No, takže na tom. Ale myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Já si to myslím taky. Navíc, když si vezmeme, pane senátore, jak si předchází západní Evropa, Čínu. Já jsem viděl záběry, kdy před časem, když tam byl Macron v Číně, tak byl v předklonu v podstatě, protože tam chtěl vyjednat zakázku pro letadla Airbus francouzská do Číny. Když byl Xi Jinping ve Velké Británii, tak britská královna poprvé od své svatby, teďka nevím, jestli to bylo v roce 48-49, ta svatba, to nevím, už je to hrozně dlouho, tak vytáhla onen zlatý kočár, kterým vezla čínského prezidenta, nikomu jinému to za celá ta léta neudělala. A my tady, taková zemička, 10milionová, vždyť je spoustu měst úplně nevýznamných, které mají v Číně větší počet obyvatel než my. Jak se na tohle to díváte? Co my jsme to za lidi? Jak si to mohl vůbec ten vystačil dovolit? Víte, malá zemička, když jsem poprvé přiletěl do Číny, tak se mě omlouvali, že mě přijímají v malém provinčním městě. Mělo 10,5 milionu obyvatel. Takže, ano, jasný. Víte, ale já vám řeknu na tom, že já když jsem tak nad tím přemýšlel, prostě proč a na tom, tak v tom vidím vysloveně snahu poškodit tuhle vládu, poškodit náš průmysl, aby mohli začít ukazovat, podívejte se, jak špatně hospodaří, jak špatně tu republiku vedou a my jsme ty jediní, kteří tu republiku povedou dál a podstatně líp a podobně, protože ta vidina prostě těch postů, které by chtěli obsadit, ta je asi příliš lákavá. Já v tom vidím především tuhle snahu prostě poškodit tuhle vládu. Zeptám se vás, pane senátore, když byl u nás ministr zahraničí Spojených států Pompeo, tak navštívil Senát a tenhle ten tajtrlík mu předal zlatý klíč od Senátu. Já jsem si tak maně vzpomněl, že něco podobného se dělo s Pražským hradem a s příchodem Adolfa Hitlera. Mm-hmm. A když 15. března odpoledne asi ve 3 hodiny přijel. Jak se díváte na tento akt a jestli jste u tohohle toho aktu byl a jak vám přitom bylo? No, bylo mi z toho na zvracení a přiznám se, teď musím použít výraz, který může někdo považovat za nezrovna slušný, ale prostě já neznám příhodnější výraz, než je tohleto, a to byl neskutečný vlez do prdelismus těchto představitelů Senátu, kdy vemte si Fischer, ten se vysloveně tetelil, aby mu do toho pozadí mohl vlézt a vlastně Růžička a všichni prostě na to, to bylo prostě nechutný a neskutečný, jak se dokázali ponižovat, jo, předně a nevidím důvod, proč takovýhle ponižování se. Já jsem u toho byl, taky senát, nebo na senátním webu, nebo na kterém jsem viděl celou řadu fotografií, kde ostatní stojí, tleskají a já sedím.
Já jsem stál jenom v okamžiku, kdy tam byly zpívány hymny, takže to jsem samozřejmě považoval za slušnost prostě hymny pozdravit, ale jinak jsem seděl a bylo to bylo zachycené a můžu vám říct, že celá řada lidí z personálu Senátu za mnou byla a děkovala mi, že jsem prostě tohle gesto dokázal. Mě potom mě tak trošku mrzelo, že jsem při tom jeho plkání, při těch jeho projevech na to se nezvedl a neodešel jsem, tak jako jsem to udělal, když tam byla Albrightová, ta krvavá mrcha. Takže na tom, ale oni to měli zabezpečený velmi dobře, protože já jsem chtěl položit otázku mu, když mluví o agresivitě Ruska, jestli už se podíval on na seznam válek, který, a stačilo by od konce druhé světové války, které vyvolali oni ve světě, kde rozbili státy fungující a jenom protože buď tam nebo to někdo znelíbil. A jestli se taky podíval na stejný seznam ruské strany a pak ať mě přesvědčuje o tom, kdo je agresorem. No, otázku jsem položit nesměl, protože byli čtyři vyvolení, ani ne vylosovaní, ale vyvolení, kteří měli zapnutý mikrofony a nikdo jiný tam nesměl jaksi otázku položit, takže to byl zase projev skutečné demokracie. Takže on v podstatě, pan Vystrčil, protože z něj to slouhovství těm Spojeným státům doslova čiší, tak on podstatně plnil zadání zřejmě pana Pompea, ale zeptám se vás, on tím prvotním nápadem jet na Tchaj-wan už přišel zesnulý předseda Senátu Kubera. To je, já jsem se, abych se vám přiznal, divil, proč to ten Kubera vůbec chtěl tam jet na ten Tchaj-wan, když ví, že stejně tak, jako Vystrčil, že oficiální vládní politika ministerstva zahraničí, prezidenta republiky, premiéra je uznávání jednotné Číny. Víte, Jarda Kubera, budíš mu země lehkou, protože byl to i kamarád, takže nemůžu říct k němu něco jeho špatného, respektive kolega, se kterým jsme se respektovali. Ale on byl cestovatel na všechny možné strany a možná, že to byl důvod prostě kdo na tom, nebo to byl zase jaksi diktát někoho, kdo má zájem na narušení těch česko-čínských vztahů, který ho k tomu nakormidloval, který ho k tomu přesvědčil. Takže těžko říct prostě, jak se k tomu dá, to už nám bohužel ani on řekne, že jo, jak tomu došlo. A já si myslím, že dokonce toho Vystrčila k tomu dostrkali, protože to jeho zvolení bylo nebo takhle oni mají myslím dostatek hlasů na to, aby ho zbavili předsedování a mohla tam být, neříkám, že to tak bylo, ale mohlo to být i tak, že buď pojedeš a budeš předsedou, nebo nepojedeš a předsedou nebudeš a pojedeš. I to je možné. Ano, i to je možné. Navíc je neštěstí, jaké složení v Senátu je, ale já se vás chci zeptat, teď má být do třetiny Senátu mají být volby. Vy máte mandát ještě trvá, nebo půjdete do voleb? Já mám dojem, že vám trvá ještě mandát. Já mám ještě 2 roky, ještě dlouhé 2 roky, takže v této skvadře, která tam je, tam vydržet prostě já jenom strašně moc doufám a ač na Pána Boha nevěřím, tak se k němu snad i budu modlit, aby ta změna trošku přišla, protože takovejhle v tomhle stavu, v jakým ten Senát pracuje, to je tragédie. Já bych řekl, že takhle špatný složení Senátu, já jsem teda proti Senátu od samého začátku,
protože na takovou malinkou zemičku, jako jsme my, si myslím, že je dvoukomorový parlament zbytečný, ale takhle špatný složení jsme snad ještě neměli. Vy jste tam dlouho, pane senátore, můžete to posoudit, jak to vidíte? Já tam pamatuji takhle nebo obdobně špatné složení, když tehdy zvítězila ta čtyřkoalice, to bylo taky tragický. Hmm. Protože tam přišla tehdy velká síla té čtyřkoalice, ale od té doby skutečně nepamatuji, že by takhle šílený složení Senátu bylo. Nejstrašnější je to, co tam posílají Pražáci, jo, protože já nevím prostě, co je vede k tomu, že na tom, i když nevím, ono možná je to, že přece jenom si tu Prahu hejčkají a že je to trošku jinak. Já nevím, jestli už jsem i tady o tom neřekl jednou, že jsem na Parlamentních listech napsal jednou, že se na mě obrátila paní s návrhem, abych inicioval přijetí zákona o vyloučení Prahy z České republiky a pak, že bude v republice pokoj. Pravda. Ale samozřejmě nadsázka, že jo, jenom, že si představte, že za několik dní mi přišel nadšený mail, jak je to skvělá myšlenka, jestli bych jim napsal, jak jsem daleko s přípravou toho zákona, oni, že na jeho podporu přijali petici, nebo sestavili petici, kde už mají asi 5,5 tisíce podpisů a sbírají další a připravují shromáždění, na které by byli rádi, kdybych přijel jim povědět prostě o přípravě toho zákona. Takže jsem je musel zklamat, že je to prostě trošku jinak. Ale svědčí to o tom, jaký názor na tu Prahu v republice je. Ano, a taky, když se podíváme na veškeré volební výsledky, tak Praha je úplně atypická než ostatní zbytek republiky. Jo, takže ještě k ní se trošičku blíží Brno. Ale jinak ten venkov, no, ten je úplně taky jinak. To je taky taková kapitola. Ano, ale takhle, ono to je, víte, mě se lidi taky ptají a říkají mi, no víte, já ten senát nechci, tak tam nechodím volit, abych dal svůj najevo odpor svoji neúčastí. A já říkám, tak se podívejte na ty sičáky, který tam se dostanou pár hlasy. Tak, a proto je potřeba apelovat na lidi. To je strašně hloupý názor tohle, protože jednak tím neúčast a teď obecně k volbám nejdu, tak se vlastně zbavuji práva ten jeden jediný okamžik rozhodovat o tom budoucnu a hlavně zbavuji se i práva cokoliv kritizovat, protože v okamžiku, kdy jsem měl možnost rozhodnout, jsem nerozhodnul, takže prostě nemám právo o tom nějak debatit. Že? Ano, jenomže já jsem taky četl v nějaké diskuzi názor, že se vytahoval, nebo prostě napsal jeden ten čtenář tam toho nějakého toho webu. Já jsem v životě od 90. roku nebyl u voleb a jsem na to hrdý. Ale přitom tam furt na všechno nadával. No, to nemá být na co hrdý, protože to znova říkám, to je prostě hloupý názor a měli by si tohleto lidi uvědomit, kteří váhají v tom, jestli těm volbám jít. Já vím, ona celá řada lidí řekne, já ty lidi neznám, tak jak je mám volit, ale tak se podívám, pod co se podepisují a když to neplní, no, tak se příště ho podívám na jiného a nebudu tam prostě posílat ty samý. Takže uvidíme, no, co se z toho vyvrbí zase. Znova říkám, vážení přátelé, apelujte na své známé, příbuzné kamarády, je potřeba jít k volbám i do Senátu, protože slyšíte pana senátora, jak to tam je hrozné. Kdyby se podařilo aspoň v té třetině Senátu, která se bude teď volit, vyměnit tuhletu skvadru škůdců českého národa za lidi, kteří budou aspoň trochu se ti cítit Čechy, tak jim to tam prosím vás hoďte.
a ne těmhle těm lidem, kteří tam jdou jenom proto, aby škodili. Ale to jsou lidi, kterým to čiství nic moc neříká, prostě zastánci jakéhosi nějakou euroobčanství a podobně, a to je cesta špatná, to je cesta do záhuby, myslím teď států jednotlivých samostatní identity. No teď nám hrozí v podstatě, teď se jedná v současných letech o to, zdali my se ubráníme, střední a východní Evropa, protože nás počítají k východu, jestli se ubráníme před tou záplavou a před tím, co se děje v západní Evropě. Já jsem dneska viděl nějaké video na YouTube, myslím, že to bylo z Francie, jak tam šla úplně normálně nějaká mladá holka po ulici a byli tam tři ty černoši, kteří se nesmějí podle tamnějších předpisů dneska psát s malým čo, a z ničeho nic i ten jeden černoch dal strašlivou ránu, až ta holka slítla na zem, a pak do ní ještě kopal a ty ostatní se smáli a ti ostatní bílí lidi šli okolo toho a radši otáčeli hlavy. No to je konec. To je to konec. To nebylo, já to viděl taky, nebo něco obdobného. To jdou a kolem staré paní, která sedí na lavice a praští do obličeje paní Vomlí a vůbec není nikdo, kdo by jí pomohl a tak dále. Na to. Víte, mě tohle už nějak hlava ani nebere, já prostě nemůžu rozumět tomu, proč tohle nikdo nechce vidět. No, zejména v té Francii, teď podívejte se, celá řada videí, kde vytáhnou i policajty z auta, zbijou policajty, rozmlátějí, zapálejí auto a ono se nic neděje. Jak je možný, že ty policajti tam okamžitě nevytáhnou zbraní a nestřílejí kolem sebe, protože to je přece ochrana se na to napadení veřejného činitele, ochrana a tak dále, těch paragrafů. Jenomže když to řeknete veřejně, tak nakonec budou skandalizovat vás, že prostě prosazujete něco, co by nemělo být. Nemělo být. Navíc, ale podívejte se, jak brutálně zasáhli proti žlutým vestám. Ti sami policajti. No. Já jsem taky s hrůzou Já jsem teďka zase dostal video z Itálie, tak tam dokonce zase policajti nakonec sundali i přilby a postavili se na stranu těch demonstrujících. A tak by to mělo být, přece pro Krista Pána, ty kluci jsou jako kdyby, jich se ta budoucnost netýkala, teď musí přece chápat to, že tohleto se jich bude týkat stejně tak jako kohokoliv jiného. To byla demonstrace tedy proti té islamizaci, doufám. Ano. Ano, tak by to mělo být, protože máte naprostou pravdu. Nicméně, podívejte se na českou politiku. Jdeme na další téma. Já jsem se dočetl, že české ministerstvo zahraničí vedené Petříčkem, ale ono už to bylo předtím, když to vedl Zaorálek, poskytovalo peníze přes nějakou nadaci České televize neziskovkám v Bělorusku na to, aby tam v podstatě připravovali barevnou revoluci. Dneska jsem si přečetl vyjádření prezidenta Lukašenka, který prohlásil, že Česká republika byla zdrojem financí už 10 let a připravovali tam perfektní plán, ty neziskovky, jakým způsobem převzít moc. Pane senátore, jak si mohou oni, tihleti lidé, jak Zavorálek, tak Petříček, nakládat z penězi daňových poplatníků tímto způsobem? Já neznám člověka, který by si tohleto přál. No, to já taky ne, a ani já takovým člověkem nejsem. Já to považuji za darebáctví. Víte, já jsem tuším 10. roce jsem byl dozorovat prezidentské volby v Bělorusku. A
Takže jako mezinárodní prozorovatel jsem se nemohl lidi ptát, prostě koho jste volili a podobně, ale před každou volební místností měli plakáty s třemi fotografiemi těch kandidátů, takže jsem se ptal, koho byste chtěli za prezidenta. Takže první otázka, odpověď byla, tohle je generál, ten by nás zatáhl do války, tohle je podnikatel, ten chce rozrušit hospodářství a tohle je náš člověk a to je Lukašenko. A taky jsem na závěr toho hlasování potom v dálce uviděl světla, protože to končilo už za tmy a takže jsem říkal, tak jedeme tam prostě se někam podívat na sčítání. A když to sečetli, tak jsem viděl prostě ten diametrální rozdíl v těch hlasech pro Lukašenka, protože generál ten tam měl, když to vemu, nějaký 2-3 cm sloupek prostě těch hlasovacích lístků. Podnikatel jich tam měl nějakých 7-8 cm, ale 30 cm sloupec byly hlasy pro Lukašenka. A já nevěřím tomu, že tam došlo k nějakým manipulacím, protože v těch volebních místnostech měli tehdy, a věřím tomu, že to je taky teď, měli takový přísedící, tam pokud tam měli, myslím, tehdy 25 zmocnění, tak měli takový přísedící, většinou to využívali veteráni, ženy a mládež, ty tam seděli a kontrolovali vlastně činnost komise. Neměli právo zasahovat do činnosti komise, ale měli právo na veškeré informace. Takže si dělali, a obdobně jsem to viděl i v Rusku, no. Takže si dělali sčoty těch hlasujících a pak si to porovnávali s tím výsledkem prostě toho hlasování. Takže já nevěřím tomu, že tam bylo na tom a vidím tom samozřejmě zase tuhle tu ruku těch rozvracečů, protože víte, už mi přišly i fotografie, kdy v Minsku vyplácejí těmhle s těm rebelům, vyplácejí peníze za to, že tam si přišli vyřvávat proti Lukašenkovi. Já netvrdím, že Lukašenko je vlastně svatý, ale určitě to není to, co tam rozmíchávají právě ty neziskovky placený zvenku. Co si budeme povídat, no to nejsme jenom my, oni jsou to především Amerikáni, podívejte se, co vyvedli s Ukrajinou a podobně. Vy jste tam sice byl už před časem, ale jestli pak jste se tam díval na to, jak, protože my máme z Běloruska poměrně kusé zprávy. V minulých letech se o tom moc nehovořilo, jenom v souvislosti s tím ukrajinsko-doněcko-luhanským konfliktem, že se jednalo právě o těch smlouvách v tom Minsku, Minsk 1, Minsk 2. Ale mě by zajímalo, když jste tam byl, tak jak se tam těm lidem žije? Oni furt tvrdí, tyhleti amerikanofilové, že jsou tam chudáci, že tam mají hlad a já nevím, co ještě. A přitom já jsem se dočetl, že tam mají několikanásobně vyšší mzdy a důchody nežli v sousední Ukrajině. Tak když jste tam byl, jak jste viděl ten život tam v tom Minsku nebo v tom Bělorusku vůbec? Je to úplně stejně, jako když jsem přijel na Krym, kde jsme tady se dozvídali z našich sdělovacích prostředků, jak tam všichni živoří, jak by chtěli jít zpátky pod Ukrajinu, jak jsou chudáci utiskovaní a podobně a hladoví a já nevím co všecko. A pak, když jsme viděli to vybavení těch obchodů a toho všeho, tak jsme jako viděli, že opravdu žijou hodně zlé. Já jsem tam mluvil s lidma i venku, prostě na ulici, kdy byli šťastní, že konečně se od té Ukrajiny utrhli. A tady v podstatě to bylo taky tak, protože já jsem tehdy
tam byl se svým vlastně kamarádem. To byl fyzik, kde jsme měli prostě ten úvodní briefing. A takže otázka zněla, vybrali jste si někdo oblast, kam byste chtěli se podívat. Mm-hmm. A Standa mi pošpitnul do někam k Černobylu. Já řekl, proč? No já ti to pak řeknu, tak jsem zvedl ruku. A říkám, prostě tuhle oblast, a on se zamyslel a říká, to by mohla být oblast Chojniky, to je oblast, která už je z poloviny zabraná tou bezpečnostní zónou. Hmm. Standa špitá ber a říkám, dobře, takže na tom tamhle máte doprova, tamhle máte řidiče, můžete vyrazit. Takže tam potom to bylo prostě, já byl jednak jsem se strašně styděl, protože tam přebírali z našeho zemědělství způsob chovu skotů a tak dál. A první, jak slyšeli, že tak samozřejmě Čechoslováci a velká objímačka a říkají, prosím vás, vyřiďte, já nevím, kterému tomu družstvu už to bylo, od kterých to převzali, ten chop, jak je to fantastická věc, jak nám to prostě vynáší, jak prostě, a takže já zase nemůžu říct, že jsem byl na nějakém velkém množství těch obcí, ale to, co jsem navštívil, tam si špatně nežili. A ono to vlastně svědčilo i o tom výsledku toho hlasování, protože to, že chtějí Lukašenka, to jsem se dozvěděl vlastně ve všech těch volebních místnostech, které jsem tehdy navštívil. A on přece tu politiku Běloruska žádným způsobem nějak neměnil, prostě nebyl důvod, abyste viděli ten pořádek všude, jaký byl a podobně, takže já se nemyslím, že došlo k tak zásadní změně, aby tam museli vyvolávat. A taky se podívejte na ty záběry z toho Minska, kde nebo co to je za lidi, kteří tam vyřvávají, jsou to všechno mladí lidi, kteří jaksi to asi berou jako velkou kratochvíli a jako možnost vyřádit se proti tomu Lukašenkovi. Ano, navíc já jsem se taky dočetl, že oni dostali, ti mladí Bělorusové, spoustu nabídek na studium v západní Evropě a někteří dokonce i ve Spojených státech. A ten neskutečně špatný diktátor jim na to ještě přidal peníze. A tito děti lidé potom se vrátili do toho Běloruska patřičně vyškolení, patřičně zpracovaní, protože, co si budeme povídat, mladý člověk je ohebný a dá se krátce zmanipulovat, teda lehce zmanipulovat. A to jsou právě ty úderné jednotky těch protestujících, ti mladí, kteří se většinou, a to jsou ty dirigenti, kteří kolem sebe ty ostatní soustředují a mají to nějak rozdělené, tak co říkáte na to, jaký ten Lukašenko je diktátor, že jim na tu cestu zahraniční studiu ještě přidal stát? No, tak je to diktátor, kterému opravdu nejde o budoucnost svý země, kdyby, teď myslím samozřejmě v uvozovkách, protože je důkaz toho, že mu o budoucnost země jde, kdy chce prostě, aby ti lidé získali kvalitní vzdělání, ať už by to bylo kdekoliv, ale ta odplata, i když já si myslím, že je to především teda to, že víte, co nezmohou peníze, zmohou větší peníze, se říká. Ano. A že tyhle řvouni, teď nakonec podívejte se na Šechvilky na Letenské pláni, když si tam kupovali lidi, aby tam přijeli demonstrovat. Já totiž, abych vám pravdu řekl, tak já neziskovky považuji za největší vřet společnosti. No ale teď si vemte, že už několik let, teď nevím přesně jak dlouho, minimálně 2 roky od začátku tohoto volebního období leží ve sněmovně návrh SPD, už vůbec ne
zákonu FARA, jako mají od 38. roku, teda 1938 ve Spojených státech, nebo v Rusku, Maďarsku, v Izraeli, o těch cizích agentech, ale jenom o tom, aby byly zveřejňovány toky peněz do těch politických neziskovek. A proti tomu je vláda, demoblok, koalice, opozice, senát, všichni. Proč, pane senátore? To mi taky hlava nebere, protože to jsou šílený miliardy, které jdou do ztracená nekontrolovaně prostě na to, jsem někde četl, nevím, o který ty neziskovky zjistili prostě Štouralové, že až 90% peněz, který jim tam jdou na mzdy těch, kteří se v uvozovkách starají o chod ty neziskovky. Já když to vidím tady u nás, pokud jde, já nevím, o cikány v Trmicích, takže tam taky to jsou obrovský peníze, které tam jdou, ale mezi cikánama se o tom moc neví, akorát ti vedoucí, kteří tam mají vystavený baráky a žijou si na hodně vysoký noze. Ano, a teď jsme tady u dalšího problému. V současné době se dostalo do prvního čtení návrh na, řekl bych, SPD zase, protože žádná jiná strana to nenadá, tohle to nenabízí, žádná jiná strana v tom senátu, teda v tom z té sněmovně, s tím nepřichází. Na to, aby se omezili zbytečně vyplácené vysoké dávky nepřizpůsobivým a ty dávky, aby byly podmíněné určitou pracovní povinností. Nic se s tím neděje. Už máme, co říkáte na to, pane senátore, že máme třetí generaci cikánů, kteří nepracují. Třetí generace už vyrůstá. No samozřejmě, víte, to, já myslím, že ten pojem nepřizpůsobivý právě ve vztahu k cikánům nesedí, protože nepřizpůsobiví jsme my. Ano. My se totiž velmi rychle přizpůsobili těm ideálním podmínkám, které jsme pro ně vytvořili a samozřejmě, že se jich drží a jako proč by chodili pracovat, když se válej doma a hulej cigarety za naše peníze a podobně, chlastají a hrajou automaty a nevím co všechno. Takže ne, a oni se prostě těm ideálním podmínkám velmi rychle přizpůsobili, takže já znova říkám, ne oni, ale my jsme nepřizpůsobiví, my si nedokážeme na to. Víte, mě nadzvedla jedna příhoda, náhodně jsem prostě potkal trojici cikánů, kteří vyšli z magistrátu a čet si tam glejt, nějaký papír na tom a začal se smát a říká, tak jsme s nima zase nějaký čas pěkně vyjebali, s prominutím teda cituju jeho, takže mě nekamenujte, že používám tenhle výraz za to, ale jo, tak jsme s nima zase nějaký čas vyjebali, takže a ani jeden nevypadal na tom, že by to byl invalida, který nemůže pracovat. My jsme ve výboru kdysi měli k téhle otázce, protože to byla nějaká směrnice nebo něco prostě ve vztahu z Bruselu vůči nám. A tam byla náměstkyně ministra a přiznala, že víte, dlužno říct, že to bylo ještě před problémem s koronavirem, jo? Že víte, dneska už je pro firmy problém sehnat i nekvalifikovaný pracovníky. Takže jsem jí říkal, paní náměstkyně, přijeďte do mého volebního obvodu a já vám ukážu stovky těch nekvalifikovaných, kteří by mohli pracovat, ale kteří nechtějí pracovat, protože dostávají jaksi velmi štědrý dávky. A To je věc, se kterou se já nehodlám smířit a chci v tom prostě pokračovat dál. I za cenu, teda, když by to nebylo prosazení
nebo v Senátu, takže bych chtěl využít, pokud budu moc pracovat v zastupitelstvu kraje, takže bych chtěl využít těch zákonodárných možností kraje a iniciovat to i přes ten kraj, protože to je věc prostě, kterou já nikdy nestrávím. Tak teď jste mi nahrál na další otázku. Vy za Severočechy kandidujete do krajského zastupitelstva teď začátkem října. Je to tak? No, je to tak. Zeptám se ještě, aby posluchači měli naprosto jasno. Já bych nerad, abychom z toho udělali moji předvolební kampaně. Ne, to zajímá i mě. Protože já jsem se, abych se vám přiznal, o krajské volby až tak nezajímal. A nevím, jakým způsobem se tam hlasuje. Je to způsobem komunálních voleb anebo sněmovních voleb to hlasování těch... Tam jsou jednotlivé strany, mají jednotlivé lístky, je to tak? Já si to totiž nějak nepamatuji. Jednotlivé? Jednotlivé politická uskupení a strany mají svoje vlastní lístky volební. Teď mluvíte o volbách do kraje. Ano, do kraje. No, do krajů, no. No samozřejmě, že každá ta volební strana má svoji kandidátku a je na lidech, kterou z nich si vyberou. Tak. A proto jsem chtěl slyšet. A proto já říkám lidi, vybírejte známá jména, o kterých víte, že vás budou opravdu slušně a poctivě zastupovat a kroužkujte. Protože ne to, vždycky... To je trošku zase trošku problém, protože tady není možný ze všech stran nebo ze všech kandidujících stran si vybrat prostě od toho tohle a od toho tamhle. Ne, to já vím, to já vím. Prostě ano, tam můžou preferenčními hlasy, ale na té jedné kandidáce. Na té jedné kandidáce, ale jak mnoho těch lídrů jsou lidé, kteří příliš důvěry nevzbuzují, ale na pozdějších nebo nižších místech té kandidátky se mohou objevit ti správní lidé. A tam právě by měli ty preferenčními hlasy ti naši posluchači dostat. Využít, ale, ano. Využít, ale hlavně. Jako já se musím ohradit, protože my jako lídra máme starostu v Dubí a to je skvělý a zkušený politik. Já vím, ale kdokolik lidí ostatních z toho kraje ho zná, Ústeckého, když to vás zná každý. To je druhá věc, ano. To je přesně o tom. A než aby, já osobně to budu podle sebe, než abych volil lidi, které neznám a jsou na čele té kandidátky, tak bych radši, a byli tam na té kandidáce lidi, které znám a věřím a vím, že jsou to slušní lidé, no tak bych jim ten kroužek namaloval, i když bych třeba tomu, že to byl ten volební lídr, byl slušný člověk, já nevím, ale když ho člověk nezná, tak by měl zvolit jenom ty, který zná a věří jim, ne? No, to je sice pravda, ale kolik těch lidí z těch kandidátek může být známých po celém kraji? Já si myslím, že vy jste známý nejen po celém kraji, ale po celé republice, pane senátore. Nebudu komentovat. No, to je pravda. Další věc, který půjdeme od toho, nepůjdeme od toho, ještě by mě zajímalo jednu věc. Každý ten kandidát do kraje, o tom, jaké jsou problémy v Ústeckém kraji, víme o tom, jaké to tam bylo za paní primátorky nebo hejtmanky, Vaňhové. Tak s jakým cílem, už se tady řekl, s jakým cílem vy do těch krajských voleb jdete a co budete v krajském zastupitelstvu prosazovat, pokud budete zvolen? No, já jsem říkal, že bych z toho nerad, z toho našeho povídání udělal předvolební kampaní. Ale mě to zajímá nejenom kvůli předvolební kampaní, ale jako člověka. Já takový to moje podheslo, pod logo je teda to, že zákony musí platit pro všechny bez výjimky. Hmm. A to je to, co bych rád prosazoval.
co bych chtěl i, a v podstatě jsme na tom všichni zajedno, je samozřejmě řešit otázku těch sociálních dávek pro ty cikány. Prostě pokud někde něco proseknou a mají zaplatit, no tak oni jsou vysmátí, protože řeknou, my nemáme z čeho to zaplatit, ale mají, když už jste na to, tak mají sociální dávky a takže mají z čeho to zaplatit. Sundávat to z těch jejich sociálních dávek, ale především na tom, a to je věc, která mě docela šokovala, když kdysi ústavní soud rozhodl, že nikdo nemůže nikoho nutit pracovat, no tak když nemůže nutit pracovat, tak ať prokáže, z čeho žije. A pak na to. Takže já bych rád, abychom uvedli do chodu ten původní, samozřejmě by musel být spolu teda s parlamentem, ten původní náš návrh, na kterém jsme spolupracoval s Jardou Zemanem, kdy jsme prosazovali to, aby nedostávali životní, ale jenom existenční minimum. A chceš se mít líp, tak pojď pracovat. Museli jsme to postavit na dobrovolnosti, ale takhle bychom jaksi naplnili teda tu literu toho ústavního zákona. Takže já bych rád, protože já jsem známý tím, že si s tímhle nebo servítky vůči ním neberu, taky víte, že používám zásadně výraz cikán, protože já nevidím nic handlivého na výrazu cikán a nic na handlivého na výrazu Rom, i když ty opravdu poctiví cikáni, ty se velmi, velmi intenzivně jaksi brání tomu, aby byli nazýváni Romy, protože a sám jsem se s tím setkal, protože prostě já jsem cikán a mě nebudete jaksi oslovovat Rom, když si to nepřeju a tak dále. Takže já bych hlavně prostě chtěl řešit tohleto ničení bytů prostě touhletou komunitou, nejenom bytů, ale celých domů, prostě, který potom stát platí likvidaci jejich a tak na tom. Takže tohle to je, a říkám, mám k tomu záměru podporu vlastně celého toho volebního týmu, ze kterým do těch voleb jdeme. Samozřejmě, že těch záměrů je podstatně víc, ale já mluvím o tom mým rangu. Jinak máte naprostou pravdu, já jsem se bavil s jedním z mála cikánů, kteří uměli pracovat, byl to opravář plynových zařízení, a on mi říkal, já jsem cigán a neříkejte mi Rom, to mě urážíte, Romové kradnou, cikáni ne. Tak takhle se na to dívají, já to jsem zažil na vlastní kůži, tohleto. Ale já taky, když na tom, jestli si vybavíte pořád máte slovo u paní Jilkový, který skvělým způsobem moderovala na to, tak tam taky, když se otočila, říkala veřejnost, nám tu zastupuje skupina Romů, do toho ten jeden vystartoval a říká, paní, já jsem cikán, já si nepřiju, abyste mě oslovovala jako Roma. Mám tady syna, to je cikán, mám tady vnučku, to je cikánka, a znovu říká, my si nepřejeme, abyste nás oslovovala jako Romy. Takže je celá řada těch prostě, kterým to vadí a který si ani nepřipouští. Já znova říkám, nevidím nic handlivého na jednom nebo na druhém. Já tyhle výhrady, o kterých mluvím a který chci řešit, mám vůči těm, kteří jenom využívají ty štědrosti těch sociálních dávek. Já si nesmírně vážím prostě těch, kteří dokáží, nebo kteří normálně pracují, kteří se začlenili prostě do toho života našeho, kteří posílají děti do škol, prostě žijou tak jako každý z nás. A nemyslím si, že by tihleti lidé nebo tyhle rodiny měli nějaký problémy prostě se svým okolím, protože znova říkám, žijí normálním životem.
tak jako každý z nás. Já odmítám to, že bychom byli rasisty, jak jsme často jaksi označováni, protože kdybychom byli těmi rasisty, tak se takhle chováme k, já nevím, Číňanům, Vietnamcům, Tajemcům a všem možným dalším jaksi národnostem, kteří tady pracují, ale ti lidé se začlenili, ti lidé pracují, ti lidé žijí prostě tak, jak má ctí naše zákony, což je mimo taky důležité, ctí naše zvyky a tak dále. To je další důležitá věc. To, takže já prostě ty výhrady, které mám, je právě vůči těm, kteří tohle nechtějí ctít. Máte naprostou pravdu, s tím se nedá než souhlasit, ale zase si vemte, spousta těch cikánských organizací, které dostávají velmi štědré peníze, sám jste říkal, že si z toho staví peníze, domy a já nevím, co ještě, tak tyto organizace otáčejí fakta. Protože když tam se jich ptali, já jsem četl takovou diskuzi na tom těch předlících, jak to tam úplně vybídleli ty domy, úplně to museli potom nějak tomu musí zbourat jednu celou čtvrť, tak on tam dokonce byl tak bezostyšnej, že to zavinili, že jsme to zavinili my, bílí, protože jsme jim nevysvětlili, a jak mají žít, a hlavně, že jsme je nerozptýlili mezi své normální baráky. Jo? Oni chtějí být rozptýleni v těch barákách, kde je většina nás té majority, která by ten bordel po nich uklízela. Tak jsem si to vysvětlil já. Přátelé, to bych vám přál vidět Salářskou ulici v Ústí nad Labem, kde magistrát za 3,5 milionu odklízeli, já nevím, jak dlouho to odváželi, Tatry plné toho hnusu, který oni tam vyhazovali z oken. Dokonce to vyhazovali už i v době, kdy to odváželi pryč, takže se to vyčistilo, odvezli to pryč. Přijďte se tam podívat dneska a je to nemli to samý. Já jsem zvědavý a velmi, velmi natěšený na to, kdyby měl magistrát jít udělat znova tuhle tu chybu a znova to čistit. Prostě já nepochopím to. Ono je to pro ně moc práce dokonce i dojít z toho bytu a odnes ten svůj bordel. Odpad do kontejneru, prostě to je jednodušší to vyhodit z okna a tak dále. Ale to říkám, pokud vás tohle někoho zajímá, přijďte se podívat, já vám tu Sklářskou rád ukážu a uvidíte, v jakých podmínkách, nebo co si tam dokážou tyhle ty rodiny vytvořit a prostřít. Já jsem byl svého času, to bylo těsně před, řeknu jako poslední informací, před přestávkou, když jste tam byl určitě taky v té známé Matiční, a byl jsem překvapen, když jsem tam přijel, jakže to kratoučká ulice se třema barákama a znal to celý svět díky panu Úlovi a tu zeď, kterou tam chtěli postavit, tak ta zeď dneska stojí v Ústecké nemocnici zoologické zahradě a je pěkná, moc pěkná. No, já jsem tam byl, protože já jsem tam tehdy sjednával s tou cikánskou komunitou právě podmínky, za kterých nebudou protestovat proti tomu, že se tam to vlastně byla protihluková stěna, žádný plot, který by jim bránil prostě v pohybu, takže se tam postaví, ale potom, když si vybavíte ty záběry, kdy tam dávali ruce pod ty panely a prostě celý ten teátr, který tam kolem toho sváděli, tak mě tehdy volali, abych tam přijel, tak jsem tam přijel a vzal jsem si tu skupinu, ze kterým jsem tam to projednával. A řekl jsem, běžte do hajzlu, neplatí vůbec nic, prostě žádný protihodnoty nebudou, prostě běžte pryč a už s váma nechci mít nic společného. Otočil jsem se, půjdu, ten jeden na mě volá, počkejte senátore, ještě počkejte, musím. Říkám, co mi ještě můžete k tomuhle svinstvu, který jste tady předvedli, říct?
A říkám, já s vámi už se bavit nechci. A on mě předeběh na tom otočil se a říká, senátore, já vám to musím říct na to. My jsme takhle museli jednat, protože kdybychom tak nejednali, tak v tom lepším případě jsme skončili ve špitále, v tom horším případě jsme skončili v Labi. Jo, takže... Jestli to byla pravda, to ví Bůh a svatý Václav. To, co říkal. No, já říkám, co jsem zažil. Já vím. Já jsem zažil taky takových zkazek nakonec ukázal. Ale víte, já nepochybuji o tom, že to pravda byla, protože se tam mezi nima potulovali takový ty ověšený těma zlatýma řetězama a zlatý kříže a prostě na tom, takže drahý autáky a tak dále. To je na další povídání. Tak jo. Pane senátore, dáme si došli na 9 přestávku, pustíme tam nějakou muziku, zůstaňte připojen. A ve 9 si budeme povídat a vy, vážení přátelé, můžete panu senátorovi Doubravovi posílat, už posíláte SMS-kami dotazy, ale můžete i volat na telefon 731 720 756, ale to až ve 9. Takže pane senátore, do 9 se s vámi rozloučím. Já taky. A máme po přestávce a já volám pana senátora Doubravu. Pane senátore, slyšíme se? Tak se ještě neslyšíme. Tak musíme chviličku vydržet, až se nám pan senátor dostaví k mikrofonu, abychom si mohli povídat dál. Tak už tam něco slyším. Já taky slyším. Takže dobrý večer ještě jednou, už si můžeme povídat. Já se omlouvám, ale moje kočička se snažila dostat domů, takže jsem ji musel na poslední chvilku ještě pustit. Jo, jasný. Tak protože máme tady poměrně hodně otázek, tak nebudeme váhat, ale hned se budeme věnovat otázkám. Dobrý večer, pánové. Zaujala mě dnešní zpráva. Česko se musí postavit své koloniální minulosti. Akademici sepsali manifest. Co říkáte na takovou nehoráznost? Ptá se Petr Strnad. Pane senátore, vy znáte nějakou bývalou československou kolonii? Tohle musel napsat akorát člověk mdlého rozumu, protože já nevím, že bychom my někdy měli nějakou koloniální minulost. To musel být opravdu trouba, kdo tohle to napsal. Já jsem to teda, abych se přiznal, nečetl, ale... Jestli ono se to taky nemyslí tím, že my jsme byli součástí Rakousko-Uherska a České království a Rakousko-Uhersko snad jednu nebo dvě nebo pár kolonií mělo, tak jestli oni to neberou právě z tohoto hlediska. Ať je to tak, jako tak, náš národ se na žádný koloniální jaksi vlněné nikdy nevezl, takže ať je to tak, jako tak, prostě s tím souhlasit v žádném případě nemohu. Já taky ne, pane senátore, řekněte mi, prosím vás, co to ty lidi k tomu vede, ale nejenom ty naše akademiky, ale i tenkrát pamatujete na tu akci, jak ti mladí běloši v Americe a v Evropě líbali boty těm černým. Vždyť to je naprosto proti lidské přirozenosti a normálnosti. No, co pak tyhle ty na tom, ale víte, mě bylo vysloveně na zvracení, když jsem tohle viděl u papeže. No. Jo, to je prostě něco neskutečného. Když jsem viděl video, jak americký plně vyzbrojený volá klečí před Černochem a prosí za odpuštění, no pro Krista pána, kam jsme se to dostali. A nejen to, papež, takhle, mám tady pravidelné hosty, budou tady příští pondělí od 19 hodin, jsou to biskupové byzantského patriarchátu a oni tvrdí o papeži, že to není papež, že se tak zpronevěřil křesťanským zásadám, že to je lžipapež. Ale on dokonce tento lžipapež Bergoglio tvrdí, že by křesťani z lásky k bližnímu měli ty migranty ubytovávat ve svých domovech. Umíte si to představit, pane senátore? Ne, to si teda opravdu ne. Ale ono, dobře, no.
takový nápady nejsou jenom u něj. Vemte si, že když se podíváte na stránky Pirátů, tak tam máte přímo manuál, jak si přihlásit k tomu, že ubytujete, nejenom to, ale že se o ně budete i starat a že budete materiálně zabezpečovat. Tak by měli Piráti jít jako příkladem vstříc. Já jsem se nikde nedočetl, že by někdo z Pirátů si nějakého toho migranta k sobě vzal. A že tady je máme, o tom svědčí i to, že ministr Hamáček vyčlenil 95 milionů na budování 4 za těch center pro migranty u nás. Ne, to... Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Dobrava, Lubor Pešek z Adamova. Prosím vás, nebudu to zdržovat, sám jste říkal, že toho máte hodně. Dneska si zahraju na pana Okamuru, takže řeknu dvě věty. Dneska, nevím, jestli o tom víte, ale na oficiálním webu Ministerstva vnitra České republiky byla vydána tato věta, nebo tyto dvě věty. Během stavu nebezpečí bude možné na nezbytně nutnou dobu omezit vlastnické právo, svobodu pohybu a pobytu, právo pokojně se zhromažďovat, podnikat, či právo na nedotknutelnosti osoby a obydlí. Na rozdíl od stavu nouze však nebude možné omezit právo na stávku. Chtěl bych znát váš názor na tohle, protože myslím si, že tady tímto už hlavně bezdůvodně podle mého narušují nehorázně ústavu České republiky. Chtěl bych jenom znát vaše vyjádření, budu poslouchat rádio. Naschledanou. Naschledanou a díky za otázku. No, s tím vaším názorem samozřejmě plně souhlasím, prostě nehoráznost, kterou nesmíme připustit. Za prvé, pane senátore, mně se zdá, a nerad bych se mýlil, že omezit vlastnické právo a v podstatě nabourat se do soukromého vlastnictví, to znamená do domů bytů, má stát právo pouze ve válečném stavu. No, samozřejmě. Proto tak. Říkám, plně souhlasím s tím názorem, že je to nehorázné. Já se teda na to podívám a měli bychom se o tom tedy pobavit. Je to svinstvo, oni co si vlastně vůči nám dovolují. To je to neskutečné. No, dovolují si jen to, co dovolíme my jim. Že? No a my jsme takhle zvolili. Zase se musíme vrátit k otázkám. Vole, prostě zvolit si tam prostě lidi, kteří jak si dají na názory náš a ne na názory někoho zvenku. Zvenku, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Doubravo. Nemáte trochu přehled, jak tam v Senátu hlasuje senátor Žaloudík? Je to alespoň někdy ve shodě s vámi a pro nás, nebo jede poslušně v tom hrůzostrašném balíku? Děkuji a zdravím. Petr S. Ne, Honza Žaloudík je skvělý člověk, skvělý kolega. Řídí se, myslím, že ve většině případů hlasujeme stejně, jako hlasuje stejně, jako hlasuje, a že hlasuje prostě takhle neřídí se nějakými pokyny, prostě řídí se jenom svojí hlavou a svým přesvědčením a tak by to, myslím, mělo být. Za koho tam je, pan Žaloudík, za ODS, myslím? Ne, za sociální demokracii. Za sociální demokracii. Tak, další dotaz. Co si myslíte o vyjádření slovenského premiéra Matoviče, že všechny svatby musí být nahlášené dopředu a budou všechny navštěvované policií, aby zjistila ta policie, či mají všechny roušky? Hrozí 10 000 pokutami, což je úplně neústavné, píše Josef z Kanady. Tak jak se na to díváte, když se jedná o otázku na Slovensko? Kdyby chtěl být škodolibý a kdyby tam neměl takový obrovský množství přátel, tak řeknu prostě dobře jim tak, zvolili si tam toho, co tam mají a nic lepšího si nezaslouží. Já i mezi těmi svými přáteli jsem tehdy se snažili přesvědčit o tom, aby tuhleto uskupení prostě nevolili, aby volili jaksi jistotu, ale
tohleto, co tam předvádí. Teď Čaputová se taky jak si pochlubila a Soros vlastně s ní, že to byla Sorosova práce, že tam mají tuhletu prezidentku a v podstatě si myslím, že to je i pokud jde o tuhletu jejich volební stranu a o toho premiéra. Takže já nemám radost z toho, že něco takovéhohle na Slovensku je a vážně se obávám toho, že za nějaký čas přijde i z jeho strany snaha rozbít V4 a to by bylo strašně špatně. Ano, už se to tam takhle trošičku rýsuje, to by bylo velmi špatně. Já doplním tu otázku, co říkáte na to, jak dopadl soud s tím Kočnerem a s tou paní Žužovou. S těma, nebo... co si objednali na to. No. Ano. Jak se na to díváte? Hold je to rozhodnutí soudu, tak vám nezbyde, nebo nám nezbyde nic jiného, než to vzít na vědomí, ale v každém případě silně podivný to je. A já si myslím, že ten odvolací soud, který k tomu proběhne, že se k tomu postaví asi trošku realističtěji, protože jestliže ten, který na jejich zakázku vlastně ty dva mladí lidi zavraždí, řekne, že si je objednali oni dva, tak myslím, že to je tak jaksi jasný důkaz prostě proti ním, že to může potom chtít kdokoliv čímkoliv změnit, ale že to prostě změnit nedá. A já bych si velmi přál, aby tahle pravda při tom odvolacím řízení najevo vyšla. Na druhou stranu, když se tato vražda dvojnásobná stala, tak tam byli zase profesionální demonstranti, kteří tam protestovali proti vládě, proti premiéru tehdejšímu Ficovi s tím, že zatím stojí on, premiér Fico ten tlak neustál, v podstatě rezignoval a místo něj tam přišel další premiér ze strany Směr, pan Pellegrini. Který se k němu pak postavil jako k tomu říct slušně, Filcka. Přesně tak. No ale co říkáte na ten fakt, že okamžitě toho zneužili ty barevné revolucionáři a revolucionářky a obvinili z toho premiéra země. Co to je za premiéra, který těmto, a nebyly to nějak moc masivní demonstrace, byly teda velké, ale co říkáte tomu, že ten Fico to neustál? Já jsem se divil, abych se vám přiznal. Tak já jsem se divil taky, když na druhou stranu jsem si myslel, že z jeho strany je to v podstatě jaksi potvrzení toho, že s tím nemá nic společného. Takže těžko říct, co ho k tomu vedlo, ale nemyslím si, že to bylo dobře, že odstoupil. Já si to myslím taky. No a Pellegrini se zachoval jako zrádce. Co si budem povídat? Já zrádce nemám rád. Mám tady další telefon. Ne. Prosím? Haló? Tak můžete mluvit, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana senátora Doubravu. Já vás zdravím. U přístroje Pepek z Podolí. A já nechci zdržovat, tedy telegraficky. Vzhledem k tomu, že jsem takový nemocný ležák, tak jsem si dal tu práci a vyslechl jsem si všechny ty zvukové záznamy prokurátora, obhájce, ve věci vraždy novináře Kuciaka. A zjistil jsem s hůzou, že ten proces, tak jak byl nastaven, byl procesem v podstatě převážně politickým, protože tam ta obžaloba, to dlouhodobé vyšetřování nepřineslo jediný přímý důkaz svědčící na spojení mezi Kočnerem a těmi vrahy. Klíčová osoba, která měla nakonec jaksi potvrzovat to spojení, že objednavatelé je tedy Žužová a Marián Kočner, tak ten 8krát změnil výpověď, šla různým směrem,
Dokonce při prvních výpovědích ti takzvaní střelci prohlásili při vyšetřování, že přijeli na místo, že oni tam měli skutečně zabíjet, ale že ti dva už byli dávno mrtví. Čili celý ten proces je velice, velice podezřelý. Já nechci se zastávat pana Kočnera. Vždyť je to takový střední lumpík, jako jsou i u nás takový ti různí Janouškové a podobně. Ale tohle, co se tam děje, to je hodně za hranicí, protože musíme mít neustále na paměti, k čemu vlastně ta vražda toho novináře, který se vlastně ani moc nějak zvláště nezaobíral tou tématikou kolem Kočnera, jo? Tak vlastně k čemu měla posloužit. A já se domnívám, že ta vražda měla posloužit k Majdanu, ano, který se vlastně povedl jenom na 50%, protože nedošlo k pádu vlády, došlo pouze k pádu premiéra. Vážení přítomní, já moc a moc děkuji za hezký pořad. Já si velice rád poslechnu vaše další názory a uvolním linku další. Přeji hezký večer a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Já bych vám taky chtěl moc poděkovat za ty informace, na který asi málo kdo z nás má jaksi možnost, respektive čas se tím zaobírat do takových podrobností, jako jste to měl možnost udělat vy, i když přál bych vám, aby ten váš zdravotní stav radši umožnil běžnou a normální činnost, než abyste musel se zabývat takovýmhle věcma. Já v podstatě jsem řekl, že bych si strašně přál, aby pravda vyšla najevo, a to je všechno, co k tomu můžu říct. Já bych dodal, že už jsme se tady nakousli, že to byla vražda, která byla politicky motivovaná. Mělo to právě mít za účel, jak už jsme to říkali, Majdan. Byli tam profesionální demonstranti, kteří ani neuměli slovensky, to bylo vidět z těch záznamů, co jsem viděl. Nápisy byly psány anglicky, aby to bylo srozumitelné pro zahraniční televizní štáby. Taky jsem se přečetl už předtím, že už je to 2,5 roku zpět, tak čím se zabýval ten mladý novinář, a on se nezabýval ničím významným, to byl takový mojí upřený investigativní novinář, ale on to nebyl ten správný investigativec. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to mělo politický podtext, ale zajímavé na tom je, že co tady ten soud pustil tu paní Žážovou nebo Žůžovou, tak hned na ní čekali před věznicí policisté, hned ji sebrali a zase ji odvezli pro účast na dalších podobných vraždách. Takže jsem zvědavý, co z toho opravdu bude nakonec za pravdu, jak jste říkal, pane senátore, že bychom si přáli, aby pravda vyšla na povrch. V každém případě je strašný, že ať ten záměr a ten důvod, proč tam ty mladí lidi zavraždili, je strašný, prostě to, že k tomu můžou využít prostě takovýhle šílenosti, jako je vražda dvou lidí. Mladých lidí, ano. Aby si jaksi naplnili nějaký svý politický cíl. Je to, ale co si budeme, pane senátore, povídat? Víme o tom, to už se dneska ví, že ve Spojených státech jsou dvě CIA, jedna je veřejná, jedna je utajená, nemá o ní informace ani prezident. Chtěli rozbít na 1000 kousků tuto utajenou Deep State CIA. John Fitzgerald Kennedy taky na to doplatil. A tam je naprosto běžná praxe, že se ztrácejí lidi, že se za sebe vraždí lidi, kteří k tomu nemají důvod. Žádný, ano. A že se stávají nehody s obrovskými nákladňáky, které se nikdy nevypátrají. Takže jestli se tyhle ty metody začaly uspůsobit nebo přizpůsobovat v Slovensku, tak se jenom můžeme modlit, aby se nezačaly praktikovat u nás. Není důvod, aby se nezačaly praktikovat, jestliže by se to objevilo na Slovensku. Ale když jste zmínil tu jejich CIC slavnou, mě docela překvapil prezident Trump, když u příležitosti teda 11. září řekl, že
i on má pocit, že to neproběhlo tak, jak je oficiální verze, což je velmi zajímavý prohlášení. A právě proto se ukazuje, proč pro tuhletu deep state CIA, pro tuhletu tajnou, je prezident Trump nepohodlný. Ano. A udělají všechno pro to, aby nebyl zvolen. Nicméně, když jsme se na to nakousli, než dám další otázku přečtu, já osobně a Svobodné rádio si přejeme, aby prezident Donald Trump vyhrál volby, ale abych se já osobně přiznal, mám velmi, velmi vážné pochybnosti, právě proto, že většina těch volitelů už prohlásila, že budou volit Bidena, a to vůbec ještě nevědí, jak budou hlasovat lidi. Tam mají, co říkáte na ten velmi podivný způsob hlasování ve Spojených státech, pane senátore? No, to je teda velmi podivný způsob hlasování, to máte naprosto pravdu, ale systém, ve kterém se snad nevyznají ani oni, takže těžko říct. Prostě to. Ale v souvislosti s tím mě strašně baví teda to, když vyřvávají o tom, jak já nevím, Bělorusku, Rusku a dalších zemích, jak byly sfalšované výsledky voleb. Ano. Oni jsou všude. No, největší, já jsem se smál, když ta paní, ona se jmenuje Cichovská, nebo Tichovská, on to píše každý jinak, takže prohlásila, že výsledek byl opačný, že ona získala 80 a Lukašenko jenom 10. No, a že je připravená převzít moc v zemi, no co jste tomu říkal, a ještě utekla hned do Litvy. A ještě radši utekla do Litvy, protože měla strach, že na ní prasknou doma věci, který chtěla, aby zůstali tajemný. Dokonce z nás toho jejího štávu jsou vlastně to, že se jí snad chtěli zbavit. Ano. No, to jsou takové hry, prostě, které... Navíc já jsem se dočetl, pane senátore, navíc jsem se dočetl, že je zajímavé, z čeho žila, protože ona ani její manžel nikde nepracovali, disponovali luxusním bytem, luxusním autem. Její manžel v současné době vykonává trest za velkou defraudaci a zároveň jsem si tak vzpomněl, že ani pan Navalný nikde nepracuje, takže z čeho žije? Tadyhle ty lidi z čeho žijou? No to myslím, že ani odpovídat si na to nemusíme. I když zase víte, já když jste ťuchnul na Navalnýho, mě udivuje teda to, že ta ruská strana, jak si souhlasila s tím, že ho převezel do Německa, že to vyšetřování nedělali u nich, byť za přítomnosti teda zahraničních odborníků, protože takhle cokoliv, jak si Němci řeknou, tak to bude pro všechny pravda. Já jsem dokonce do jednoho hovoru pro ruský noviny řekl, že určitě němečtí odborníci na jogurtu, který vyčerpali ze žaludku Navalnýho, najdou otisky prstů Putina. Ano. Za tímhle tím vším si myslím, že je především snaha o zastavení výstavby Nord Stream 2, teda ropovodu, který jaksi velmi dráždí Amerikány a myslím si, že ty jsou schopni udělat cokoliv, aby to dostavili. Je to tak a navíc se ten novičok, teda zase na druhou stranu, pane senátore, oni jsou opravdu ty ruský věci břídilové, oni vymyslejí maximálně smrtelný jed, který, když se prodá okamžitě antijed, a antidotum. Ale teď na to, promiňte, ale na novičoka neexistuje žádný protijed a je to jed, který zabíjí do několika minut a není, říkám znova, není proti němu jaký ochrana, takže je s podivem, že už to je druhý člověk nebo třetí člověk, který jaksi by přežil
zásah takovýmhle lidem. Holt mají osm, má zřejmě obzvlášť skvělé zdraví. Že? Já jsem právě četl, že sám vynález se, který, oni tomu říkají, oni nemají protijed, ale je tam nějaká látka, která to nějak snižuje, jmenuje se to antidotum. A ten vědec, který ten novičok vymyslel, tak se tím nakazil a i když mu několik vteřin potom si to aplikoval, tak stejně zemřel. No ale tady mají jak ve Spojeném království, tak ve čtvrté říši mají tak úžasné možnosti, že takhle smrtelný jed vyléčí, že jo? A nehledě na to, že oni ho mají k dispozici, jak Anglie, tak to ano, ano, ano. A víte, co je zajímavé, co říkáte na to, že pan Navalný začal hovořit a prohlásil, že chce zpátky do Ruska. Mě to překvapilo, vás ne? Ono se mu strašně stýská. Asi jo. Asi je vlastenec. Tak jdeme dál na další otázku. Zdravím Svobodné rádio. Jak je možné, že cikáni snadno dostanou invalidní důchod a vážně nemocný bílý český občan nemá šanci? To se jich lékaři bojí a nebo mají příkazy z vyšších míst? Ptá se Radek Zimčík z Valmezu. Pane senátore? To je samozřejmě věc, na kterou bych já strašně rád znal odpověď. A myslím si, že tady by byla i moje práce na tom, protože já si myslím, že nefungují správně revizní lékaři zdravotních pojišťoven na tom, protože tam mám celou řadu příkladů o tom, kdy to skutečně takhle je, že lidé, a několik jsem jich řešil i já, protože se na mě lidi s tím problémem obrací, takže jsme spolu se svojí skvělou paní asistentkou vyřešili několik případů, kdy prostě důkaz toho, že rozhodují od stolu, kdy ani toho člověka nevidí, ale prostě už vidí dopředu, že ten důchod dostat nemůže a tak dál. Já si myslím, že je to taky to, že ty cikáni mají propracovaný velmi dobrý systém teda zastrašování a podobně, že ty lidé většinou mají vůbec strach jim to odmítnout, ale to přece nesmí k těmhle těm koncům dojít, to se prostě musí zastavit a musí se do toho zavést pořádek. Nehledě na to, že já mám velké pochybnosti o úrovni těch posudkových lékařů a teď se omlouvám všem těm skutečným odborníkům, posudkovým lékařům, ale já znám případ, kdy byla lékařka, která byla tak, no, řekl bych, neschopná, že ani nemohla naplnit ten svůj obvod určitým počtem pacientů, protože oni mají ty obvodáci, ty praktičtí lékaři, kapitační platby podle přihlášených. No, přestože jich je nedostatek. Ano, ano, ano. Takže to ne, že by, oni bylo známi, že je naprosto neschopná. A ejhle, ona se stala posudkovou lékařkou. Není to divné. No, takže můžeme se divit potom? Tak se nemůžeme divit, že to je tak, jak to je. Přesně tak. Znova říkám, prostě s tím se musí něco udělat, nemůžeme se jenom na to dívat a stěžovat si někde upívat v hospodě. Ano, měli by se na to podívat politici a pořádně se s tím zabývat, je to tak. Máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, telefonu Aleš Šťastný. Bylo předevčírem, já jsem chtěl jenom říct, nevím, jestli k něčemu přispěju nebo ne, ale co týče novičoku, tak já nevyznám to politický pozadí stran pana Navalnýho, ale vím, že spoustu pochybností bylo, když byl pan, ne Litvinenko, ten druhej. Skripal. Ono to je skupina látek, asi tisíce dokonce, jsou to chlorofosfáty a antidotum je atropín, nebo tyhle tropanový alkaloidy, atropín skopolamín. A jakoby, co bylo divný u toho Skripala, že slyšel jsem, nevím se na tom pravdy, že měl v sobě nebo dali mu a jeho dceři dávku atropínu. Jo? Ten novičok A230 je ten nejnebezpečnější, ten se říká, že tam reverzibilita tam není, že když se podá jakoby poexpozičně, tak tam není. Nicméně, když se podá předtím atropín,
tak by měl být jakoby člověk schopný nějaký uzdravit. A u těch jako nižší jakoby toxičností těch pičoků, tak tam atropíny a skopolamíny jsou. Jo? Nevím, jestli to něčemu pomůže, nebo ne, jsem chtěl tohle co říct. No. Ano, ano, máte pravdu, já jsem tady nechtěl jmenovat atropina, skopolamin se podával tomu Navalnýmu, dávali atropin a dávali už... Atropin a skopolamin, no. Dávali mu ho už v obsku. Tak jo, pane senátore, máte k tomu něco? Moc vám děkuji. Ne, já se přiznám, že chemie, to je pro mě španělská vesnice, to toho mluvit nebudu. Já si pamatuju, že existují nějaký značky Nýnaty z tý Čelíhovi, ale nikdy jsem nepochopil, čemu to je, to nepochopím, takže tohle je pro mě příliš vysoká matematika. To se musím přiznat bez mučení. Ono se jedná v podstatě o to, že i ten takhle ten novičok, jak říkal pan posluchač, jeho několik druhů, ale ten, mám dojem, že se jmenuje 234 nebo 237, teď už to přesně nepamatuju, tak proti tomu neexistuje protijed. Takže proto já říkám, že to nějaké všechno podivné a ne je to nějaké podivné, je to nahrané, co si budeme povídat, je to tak, schválně udělané. A další věc, pane senátore, ono v části Ruska jsou regionální volby a ejhle těsně před volbama najednou se objevil někdo, koho Putin otrávil novičokem. A musel je... Teď si museli lidi uvědomit, že ten Putin by byl blázen, kdyby dopustil nebo vůbec připustil něco takového, když je to nesmysl. To jsou, říkám, to jsou hrátky a jsem přesvědčen, fakt jsem přesvědčen o tom, že je to všechno řízený zvenku a dokonce troufnu si říct, že za americký peníze. Peníze, americký, ano, peníze. Já jsem o tom přesvědčený, pane senátore, taky. Mám tady další dotaz. Zdraví pana senátora Doubravu a Telnici. Krásná, čistá, udržovaná obec, i když tam teď už pan senátor nedělá starostu, ale jeho synovec. Posluchačka V. Zajíčková z Ústí nad Labem. Bez otázky. Takže... No za to samozřejmě, za ten názor musím poděkovat. Já jsem byl v Telnici jednou jedinkrát v životě, někdy po roce 2000 a abych se přiznal, tak já těch 20 let už si nepamatuju, jaká ta obec byla, ale... To od vás není pěkný, teda to fakt ne. já jsem tam byl kvůli nějakému kosteliku, se tam měl nějaký ten, jsem o tom psal tehdy, nějaká kaple tam byla, nebo co to tam bylo. Je tam kaple. No a tam právě se jednalo o nějakou rekonstrukci a takovéhle věci a mě tam vyslali, abych o tom napsal něco. Takže jsem tam byl před 20 lety a ono to bylo ještě dřív, to bylo 99 dokonce. Ale já to napravím. Jak je možné, jste se nezastavil u starosty, aby vám tomu něco řekl? Já jsem se bavil s těmi dělníky tam. Jo. Ale já se u toho bývalého starosty zastavím a Telnici si prohlédnu. A možná to nebude dlouho trvat. Tak jdeme dál. Nevyhrožujte. Já nevyhrožuju, já informuju. Tak jdeme dál na další otázku. Momentě, co si to tady otevřu. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych se zeptat i pana senátora. Jak mohl někdo za nás... Neslyším žádnou. Tak dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych se zeptat i pana senátora. Jak mohl někdo za nás, za náš stát, prodat zdroje vody, elektřiny a různé věci, které jsou prostě naše a potřeba, navíc cizím firmám. Vždyť je to taková blbost. Je mi jen 20 let, ale vždyť je to takový nesmysl. Voda, co prší na území České republiky, aby je nám ji prodávali Francouzi, je to ostuda. Kéž by zde byl T.G. Masaryk. Hezký večer všem Čechoslovákům. Tak 20-letý posluchač se zapomněl podepsat. Tak co na to říkáte, pane senátore, že jsme prodali vodu, že jsme prodali
veškeré naše přírodní bohatství, uhlí. U toho třeba konkrétně u té vody jsem byl, já jsem tehdy, když se zakládala vodárenská společnost a obce do ní vstupovali svými vodovody, se velmi snažil, abychom my náš obecní vodovod si nechali ve své správě. Tehdy to bohužel, jen říkáme my ateisté, o jeden jediný hlas prostě prošlo, že jsme to do té vodárenské společnosti museli vložit. Tehdy nejpádnější argument ředitele z ČVAKu tehdy byl to, že si nevytvoříme nikdy tak dostatek tak velký zdroje, abychom byť jen udržovali ten vodovod chodu. Náš zdroj dává 70 vteřinových litrů a když si představím, kolik by to bylo, nebo už jenom to, že bychom mohli bývali tu vodu nechávat svým lidem za svoje ceny, tak jdeme na to. No, nicméně z toho titulu starosty tehdy jsem se zúčastňoval jednání a když jsem viděl postupně, jak se to začíná všechno převádět prostě cizákům. A tady musím říct, že mám pocit, že největším zastáncem toho, že obce nesmí nic vlastnit a zastáncem toho, aby se ty vodní zdroje právě těm Francouzům odprodali, byl Jarda Kubera, budiž mu země lehkou, protože jak potom začaly obce postupně tohleto všechno předávat a zbavovat se. Podívejte se, elektrika, plyn, my jsme měli vlastně zlatý akcie v obcích, tak, abychom si mohli kontrolovat a vlastně určovat tu cenovou politiku v těchto dvou komunitách. A zase to byly právě velké obce, které nastartovali nebo našli cestu, jak to prodat prostě těm zahraničním vlastníkům, protože těch pár korun, který za to dostali, když v některém případě to nebylo pár korun, ale vlastně nedomysleli podle mého názoru ty důsledky všeho toho konání a toho rozprodeje. Prostě já jsem přesvědčen o tom, že to byla doba největších darebáků, kteří likvidovali ten náš fungující průmysl a doba prostě, kdy se snažili vytvořit naši závislost a naši područí na těch zahraničí. Podívejte se zemědělství, jakým způsobem nám fungovalo zemědělství, no. Jsme byli schopni sebezásobení a velmi kvalitními potravinami, velmi kvalitně hlídanými potravinami a podívejte se, co se z toho udělalo, prostě jak to všechno dopadlo. A takhle bychom mohli pokračovat, ale myslím, že pan posluchač tohle velmi dobře ví a já jenom potvrzuju to, že já tuhle dobu a tohle to všechno klání považuji za největší darebáctví, kterého se tehdejší vedení státu dopouštělo. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Zdravím vás, pane Kapal, zdravím také hosta velice. A chci mít otázku, teda takovou pochybovačnou. Jestli vůbec ty volby můžou něco změnit, protože vlastně populačně jsme tady v Ústí třeba vlastně už je 30 tisíc Romů nebo Cikánů a nás takových zhruba 80. Vždyť se to za chvilinku pomalu vyrodiná, že to bude 50-50. A jak pak můžeme něco, jako tady se to přece nemá šanci v podstatě změnit, pokud tahle tehence bude pořád a pořád. Dneska jsem se dozvěděla, že tamhle Cikánům dali elektrický vozejk, místo aby na něm jezdila paní, tak na něm jezdí děcka na dvorku v Předlicích. Električák za 200 tisíc dá pojišťovna, chápu, ochrnutý paní, která na půl je ochrnutá, ale ona na tom stejně nejezdí a jezdí na tom děcka v Předlicích. Je by to zvláštní, nezlobte se. A my tady bojujeme o všechno, o druhý stupeň příspěvku na péči. A nedostaneme prostě ne jedničku 880 korun. Je to hrozně smutný. Já už fakt nevím, jak někdy kudy tudy, jo.
Fakt je to smutný a mnoho lidí neví kudy tudy a dokonce se někteří ani nedožijou. Teď umřel jeden pán, nedali mu ani ZTP omeno P. Můžu vám, paní Věro, jenom říct, že my to známe. Taky. No nic, jo. Protože taky bylo doporučeno, aby si ti invalidé tedy koupili ten vozek za svý. No ale proč to teda cikání tamhle cikání a ta fakt v těch předlících na tom trajdaj? Protože to je svinstvo. Jako? Ale tady už jsme u toho prvopočátku té otázky, jestli to volby mohou změnit. Já si myslím, že mohou, pokud tam budou lidé, kteří to budou chtít změnit a hlavně budou mít odvahu do toho sáhnout a nebudou se bát prostě ten nebo tohle kyselé jablíčko, jak si otevřít a půjdou za tom až do konečného stavu. Jestliže je tam takovýhle případ, o kterém říkáte, pak není důvod, proč by neměl být ten vozejk prostě tý paní odebraný. Ať se o ně stará, kdo chce, protože očividně ho nepotřebuje. No, ale takových případů je podstatně víc. Ano, hodně. Tak jo, paní Věro, díky. No, děkuji za odpověď a pane Kapal, kdyby jste jel přeci jenom tady na sever, tak třeba bych vás ráda viděla jen tak dobře. Ale paní Věro, to klidně přijďte i ke mně do kanceláře senátní, mám jich pařížský 19 a můžeme si tam o tom popovídat i trochu blíž. Dobře, budu moc ráda. Moc děkuji. Díky. Přeju těm zdraví, nepředá ani ukrást, ani koupit. Jak já říkám. Mějte se nádherně, hezký večer. Taky, naschledanou. Tak, hezký večer. Já počkám, až to paní položí. Tak a teďka jsem... Tak, teďka jsem omylem vytápnul jeden telefon, protože se mi to neobjevilo, že tam ten předešlej byl položený. To nevadí. Já vemu další otázku SMS-kou a posluchač by se mohl zavolat znova. Ještě jednou dobrý večer, přepošlu vám to na mail s úctou Lubor Pešek. Jo, to je k tomu, jak nám tady říkal, tak já vemu teďka ten telefon. Teď. No. Tak teď už se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole. Tady je Ivana Kaninghmová. Zdravím. Paní učitelka. Já moc zdravím pana Doubrovu, my jsme se spolu viděli a povídali jsme si. Děkuji za pozdravení, i já zdravím. Zdravím. Pane senátore, my jsme si povídali, co dělat s tím, když je jaksi skorumpované zastupitelstvo, skorumpovaní úředníci a skorumpovaný ředitel. A to vše vede k tomu, že se ničí učiliště. A já se vás prostě ptám, co lidi mohou dělat proti tomuhle, protože u nás na škole se to děje v masivní akci, protože prostě kvůli tomu, abychom vyčerpali dotace, na který si každý zobne, tak se naše učebny přeměňují v počítačové učebny a naši žáci, kteří tou úrovní nejsou na nějaký průmyslovce a podobně a oni potřebují něco úplně jiného, tak nemají šanci. A já vím, že to není úplně otázka pro vás, ale ptám se vás jako soudného člověka. Co byste s tím, nebo co byste radil? Já se snažím bojovat, viděla jsem se s panem Skálou, s paní Semelovou, bohužel, nikdo v rámci právě té skorumpované společnosti nevidí žádné řešení. Tak jen jsem se chtěla zeptat vás. Děkuju moc krát. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou a poslouchejte odpověď rádiu. Děkuju. Na tohle takhle spekuluje těžko odpovědět, protože těch informací kolem toho máme málo. Já jsem mám pocit, tehdy říká, že bych se s paní rád setkal abychom tu věc prodebatili v klidu a mohli uvažovat o tom, co dál. Ale v každém případě by to byla záležitost zřizovatele té školy, aby se tam udělali prověrku, aby zjistili, co se tam děje a samozřejmě si nechali jaksi dokladovat to či ono, proč se to či ono děje, pro koho se to děje a tak dále. V každém případě prvopočátek je atak zřizovatele té školy. Já bych k tomu jenom dodal pro paní Ivanu Kaninghmovou. Určitě se domluvíme na pořadu
ale později po něco, že jsem dneska četl zajímavou informaci, která ji asi potěší. Stále více rodičů si uvědomuje, že jejich děti, které jdou studovat ty obchodní akademie a tyhle ty různé školy, které, tak že oni nemají v podstatě vůbec žádnou šanci na trhu práce. A začínají se obracet opět na odborné učiliště a nechávají se ty děti stále víc a víc, aby se hlásili na ta různá řemesla. Faktem je, že zatím se dělal jenom průzkum, ale těch 47% dotazovaných tam tvrdilo, že ty děti budou přihlašovat právě na učební obory, protože si uvědomili jednu věc, že u nás přestalo mít řemeslo zlaté dno, protože nemáme řemeslníky a mělo by se to změnit. Víte, co je na tom ještě nejhorší, že ty mladý kluky to nebude mít kdo to řemeslo učit nebo naučit, protože samozřejmě, že to učiliště dá takový ty minimální základy, který nutně potřebuje, ale kdo to opravdu to řemeslo zná, to je člověk z praxe a teď je otázka, kdo to ty mladé lidi bude učit. Ale já se přiznám, že já jsem taky ten trend zaznamenal a jsem tomu strašně rád, protože příroda nás rozdělila, prostě někdo máme šikovné ruce, někdo šikovnou hlavu, ale já, jak víte, tak se šťourám v hodinách a která nám dávají najevo, že už jsme se rozkycali dlouho a přidávám, dávám to jako paralelu k hodinovému stroji, kdy prostě ty zoubky těch koleček jednotlivých do sebe musí zapadat a pak ten stroj funguje a tady je to přesně tak. Prostě co bude člověk, který vymyslí sebe lepší věc, když nebude nikdo, kdo to bude umět a moci udělat, takže je to všechno špatně. Takže tak, když by se... Víte, mě bral infarkt, když jsem se v loni, myslím, dočetl, že mladoboleslovská Škodovka s velkou slávou otevírá svoje učiliště. Pro boha, do toho převratu každá větší fabrika měla svoje učiliště a vyučila si svoje lidi pro svoje podmínky. Proč jsme tohle opustili, ale za to zase, když jsem tohle debatil s tím jaksi rádoby premiérem Fialou, když byl ministrem školství, tak řekl, no a jsem to nezáviděl a tím to končí, když jsem chtěl vidět, proč z jiných musí mít maturitu. Má, když na tom jenže ono zase, když máme teď dneska, co z těch maturit udělali, tak se na jednu stranu nemůžeme divit. Že? Je to tak. Já bych ještě jenom dodal, a to Piráti chtějí pomalu, aby se maturitách neznámkovalo, že by stačila jenom ta tříletá účast a hned by dostali maturitu všichni automaticky, takže všichni budou mít maturitu a nikdo nebude vědět nic. Tak tuhle propagaci jsem Pirátům nechtěl dělat. Jo, ne, jako to je antipropagace. By to asi mohlo být docela lákavý, že? No pro někoho, ale já jsem znova říkal, od tady ty maturity mají nulovou hodnotu, pane senátore, na trhu práce. Samozřejmě, protože to už souvisí s úrovní té maturity, ano. S úrovní té výuky. Já tvrdím dokonce, že to je řízená likvidace vzdělanosti národa, to, co předvádí naše školství v současné době. A to je věc, která by byla asi na dlouhý povídání. Možná někdy příště. Máme po 20. hodině, pane senátore, vaše hodiny už to odbyly. Takže já se s vámi loučím a moc krát děkuju, že jste si udělal na nás čas, protože s vámi se vždycky pěkně povídá. A do vaší... Bylo by smutný, kdybych si ten čas neudělal. No, děkuju. Já jsem velmi rád, že se můžu aspoň takovýmhle způsobem s vašimi posluchači potkat a popovídat. Věřím, že za 14 dní zhruba tak nějak uspějete v krajských volbách, protože tam je potřeba, aby tam přišli slušní lidé. Budu vám držet palce a v senátorské práci vám přeju silné nervy, protože
s tou bandou blbců to vůbec asi není jednoduché tam vydržet. To moc děkuji. Takže to bylo vše. Teď už vám přeji klidnou dobrou noc, pane senátore. Já vám i našim posluchačům stejně tak a děkuji za trpělivost, kterou se mnou měli v mém povídání. Takže to bylo všechno. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, a já se taky s vámi rozloučím. Písničku na závěr. A já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.